Ahoj, jsem ve Slovinsku, u řeky Soči, ve městě Kobarid. Za první světové války probíhaly kruté boje. V tomto videu se podíváme na některá zajímavá místa, která jsou spojena s těmito událostmi. Nacházíme se u kostnice, kde jsou uloženy ostatky 7000 italských vojáků. Chrámu svatého Antonína a jdeme se podívat do muzea. Muzeum je malé, děti vstupné neplatí a dospělí za 3 eura. Uvidíte zde věci, které používali vojáci na frontě denně. Od kováře po palebné zbraně. Zde můžete vidět toho za konzerv a zajímavost sněžnice a jasonové lyže. Zajímavé je jízdní kolo. Albové fotografie. Jsme si do centra města, Kobyridskému muzeu a jdeme se podívat dovnitř. Jsme venku z muzea. V muzeu jsme strávili 2 hodiny. Určitě doporučuji se do něj podívat. Bohužel se v něm nesmí fotit ani natáčet, ale pár tajných záběrů už jsme pořídili.